Zdravím vás, 23 a dneska si ukážeme, jak se udělat Minecraft na Minecraft Pocket Edition, ten server. Takže zapneme si stránku server.pro. Jde to i na mobilu, ale já to na mobilu dělat nebudu. Pak tady si zapneme Minecraft Pocket Edition. Tak si jdeme dolů. Jméno serveru, já to pojmenu asi takhle Sakino. Jdeme dolů, dáme tohle, free, a už se nám to ukazuje, takže se zase dolů, dáme Minecraft Pocket Edition, tohle nechá, dáme Minecraft Pocket Edition, to musíme čuknout, tady si vybereme věc, jako máme my a kamarád, tady máme maximálně play 5 hráčů, tady pod tím taky, dáme tohle, tak a dáme upgrade server, tak hotovo, a potom tady máte různě control panel a to je vše. Tady máte server IP, adresa, port a tady dole, když si sedete, máte tu, jestli chceme survival, já chci creative, pro kolik hráčů je tam pro jednoho, tak třeba tady, jestli se budou spawnovat monster, ne, a dáme save and restart. Se nám to celý zrestartovalo, co můžete si to prohlídnout, že to je server port. A to je asi tak skoro všechno na počítači a teď bychom se přesunuli na mobil. Takže já si tady vezmu mobil, vydržení prosím. Tak, já to strašně rychle, předtím jsem to několikrát už kakal, že teď to dělám na několikátý. OK. Takže tady si ťukneme na mobilu. Jako když si vytváříte nový svět, čukni se. Tak, máme tohle, vedle tohohle dáme tohle. A tady je name, IP, adresa, tak já tady napíšu třeba AA, down a IP adresa, což znamená tohle IP adresa, tohle IP adresa. Tak to se opíšeme, čísla 1, už mi to nechce psát, 1.9. 2.99.44.1.1.6.0. OK. Takže takhle máme první vyplněnou adresa, teď tady port, tak ten celý smažem a napíšeme tam tenhle port. Píšeme celý, což bude v mém případě 4.1.4.1.5. Můžete si to kouknout. Tak. Jo, až tohle video vydám, tak asi hoďku nebo 2 bude fungovat ten server, tak si tam můžete zatím kouknout, tak chcete. A jde do server, dáme back, zpátky a teď se nám to tady celý načetlo. Vysah 123, 5 pro jednoho hráče, jak jsem si tam nastavil, tak. A teď asi všechno, takže jakmile tam budete chtít mít víc lidí, tak si jdete zase dolů, dáte tady místo toho jednoho hráče dáme 5, save and restart, teď se to restartuje celý to, a teď místo tohohle bude už tam muset být 5 hráčů, chci 5, tak server restart, tak a teď se nám tu má ukázat 5 hráčů, dovolím, tak. Teď to se zase analyzovalo a teď už tu máme místo 1, 5, což je asi všechno. K tomuhle videu stačí se na to připojit a jenom už creating world, building terén a už se tam jenom normálně připojím. Doporučuji si místo tohohle Steve se jinak pojmenovat, protože se může občas stát, že se tam připojí ještě nějaký lidi, co se jmenují taky Steve. A vy si to musíte, tady dáme věci a tady místo toho Steve napíšeme jenom třeba nějaké jiné jméno, jo, tak down a máte to všechno úplně tak skin, to už znáte. Tak já se s vámi loučím a zatím čau budáci. Já ještě jsem zapomněl říct, že tady když si jdete ještě nahoru, tak tady má tohle, dáme tohle, teď se nám objeví nějaká sločka, teď napíšem co. Teď to
dáme potvrdíme, dáme my server a teď nám to přetáhlo o 1 hodinu. Tak tohle je asi k tomuhle videu všechno. Ještě jsem zapomněl říct, že když se stane to, že už to nebudete hrát a pak třeba za hodinu přijdete a ono to tady nebude, tak tady budete mít takovou nějakou ikonku a tady bude delete server a tady bude resume server. To ťuknete a zase si jdete dolů, jako na té stránce, třeba my server dáme, tak tady tohle co se vám objeví, ale tady místo tohle bude delete a tady bude resume. Tak to zmáčkneme a ono se nám to jaksiž objeví na té stránce, jestli to začínalo, takže já se s vámi loučím a zatím čau budáci.